Přerově opět protestovali zemědělci, do ulic vyjelo na 50 strojů. Město upravilo směrnici pro přidělování obecních bytů. Mohou si o ně nově žádat lékaři, kteří chtějí ordinovat v Přerově. Novinkou letošních Velikonoc v Přerově jsou dvě obří ozdoby ve tvaru vajec. Sloužit budou jako fotokoutky. Dobrý podvečer, usledování středeční premiéry přerovských aktualit s datem 20. března. Desítky traktorů dnes opět zpomalily dopravu ve městě. Požadavky zemědělců totiž nebyly vyslyšeny, proto se stroje z Přerovska připojily k dalšímu kolu celorepublikových protestů. I zemědělci z Přerovska se dnes připojili k protestům, které mají podle zemědělských organizací upozornit na existenční problémy pěstitelů a chovatelů. Ti o sobě ve městě dali vědět obdobně jako minulý měsíc, a sice s pomalením dopravy. Tentokrát se stávkující vozy rozdělily na dvě části, kdy jedna městem projížděla ze směru od Lísek, druhá od Kozlovic. Na tím průpichu počítám, že se potkáme a nějakým způsobem bychom na chvilku zastavili, aby jsme to nějakým trochu zablokovali tu dopravu. Chceme tímto na to upozornit. Co se týče nějakých splněných požadavků, začínají tam probíhat nějaká jednání, zatím bych řekl, že nic konkrétního z toho nevzešlo. Jsme tady z okresu Přerov, dá se říct všichni, jak soukromí zemědělci, tak větší podniky, protože myslím si, že už dneska nastala ta doba, kdy začínáme tahnout za jeden pro vás. Nespokojenost zemědělců vyrazilo vyjádřit přibližně 50 strojů, což je méně než minulý měsíc. Na vině ovšem není upadající odhodlání. Pěstitelům začala sezóna a práce na polích jsou v plném proudu. To, co jsme mohli, jsme nějakým způsobem uvolnili, ale nechceme samozřejmě zastavovat setí, jo, a přihnojování a tyhle ty věci. Takže ti, co mohli a budou třeba do polí vyjíždět až kolem oběda, protože ty práce, třeba ty postříky, půjdou až odpoledne, takže jedou ráno. Dá se říct protestovat a odpoledne budou muset, jak přijedeme kolem toho oběda, tak poobědvají a jedou zpátky na pole. Ačkoliv motoristé z kolony a zdržení v řádech desítek minut radost neměli, lidé, které jsme oslovili, pro jejich konání pochopení měli. Podporujeme. Podporuju určitě. Určitě podporuju domácí produkty. Podporuju, ano. Podporuje, nevadí mi to. Mně to osobně nevadí. Neměl by tady blokovat hlavní průjezd. No, podporuju, protože nejsou pro to, aby se stavěli kolem měst prstence na úrodné půdě nějaký sklady a navíc, proč má půda ležet ladem. Ať jsme samozásobiteli tady a ne pořád dovoz někde z ciziny. Na seřadiště protestující techniky se sjeli zástupci zemědělských družstev z různých koutů okresu a do Přerova vyrazili nejen z blízkých Kokor nebo Rokytnice, ale i ze Soběchleb či Partutovic. Protest měl zcela poklidný průběh. Zřejmě jsme se sešli jako představenstvo agrární komory, takže nějakým způsobem se rozhodli, jelikož máme obrovskou podporu jak města, tak i policie České republiky. Ty dohody mezi něma, to jednání bylo úplně perfektní, takže my nepřistoupíme k těmto krokům zatím toho hnoje a té slámy. Pokud jednání s vládou nepřinesou přijatelné výsledky, další vlna nepokojů je plánována na duben a zástupci z Přerovska se opět hodlají zapojit. Po finanční motivaci pro lékaře město připravilo další benefity, kterými se snaží podpořit příchod nových sil nejen do zdravotnictví. Jsou to povolání, které jsou pro nás velmi potřebné a ti lidé, pokud by museli dojíždět do města Přerova, tak mají možnost si nově na městě požádat o obecní byt. Podobné podmínky platí i pro pracovníky integrovaného záchranného systému nebo dobrovolné hasiče. Podařilo se nám v loňském roce aktualizovat vnitřní směrnici, kdy právě tato významná povolání, která opravdu jsou stěžejní pro chod města, tak chceme i tímto způsobem podpořit a motivovat. To znamená, že lékař, když to budu na jeho případě demonstrovat, nebo lékař v nemocnici, lékař praktik, si může požádat o obecní byt, a bytová správa tuto žádost zaregistruje a pokud bude nějaký byt k dispozici, o takový, o který by měl tento lékař nebo jiný z těchto profesí zájem, tak je mu nabídnut. Vybrané profese nemusí absolvovat celý proces výběrového řízení, ale byt jim je nabídnut za cenu, která je mediánem tržních cen v dané oblasti. Tento přístup má vytvořit lepší podmínky pro lékaře z oboru, které v Přerově naráží na nedostatečnou kapacitu.
Novinkou letošních Velikonoc v Přerově jsou dvě obří ozdoby ve tvaru vajec, které budou sloužit jako fotokoutky. Jejich konstrukce vyrobila z Roxoru odborná firma a o nazdobení se v areálu zahradnictví Michalov postarali pracovníci technických služeb města Přerova. Konstrukce je schovaná pod svídou, břečťanem, vrbou a umělými květy. Ve čtvrtek 21. března se budou fotokoutky, které vznikly na zakázku města, instalovat na dvě místa. Jeden lidé najdou na zelené ploše na náměstí Přerovského povstání, druhý na prostranství v blízkosti památníku jednoty bratrské na Marku. Obě lokality nabízejí přívětivé prostředí pro fotografování. Po Velikonocích by se měly konstrukce přesunout do parku Michalova, kde se ve vegetačním období využijí jako originální průchozí podpěra pro popínavé rostliny. Zástupci města Přerova se účastnili v belgickém Bruselu konference projektu Valorada, který se zabývá adaptací na klimatické změny. Zapojeno je do něj 14 partnerů z 10 zemí Evropské unie. Přerov se prezentoval mimo jiného protipovodňovými opatřeními, včetně informačního systému Munipolis, a představil i svou adaptační strategii na změnu klimatu. Projektu Valorada, který je zaměřený na boj proti klimatickým změnám, je zapojeno 14 partnerů z 10 zemí Evropské unie. Není to žádný klimatický aktivismus, opravdu se berou měřená relevantní data, ta data se vědeckými způsoby zpracovávají a na základě nich se potom vyhodnocují různá řešení, zda ta řešení byla efektivní, jakým způsobem je případně upravit. Instituce si vyměňují různé zkušenosti, jak s těmi daty pracují nebo vůbec jak k tomu vyhodnocování přistupují. Třeba ve městě Přerově například jsme řešili tepelné ostrovy, takže se vyhodnotí, kde ty tepelné ostrovy jsou, jaký mají důsledek na život obyvatelstva, co je možné s tím dělat, jakým způsobem minimalizovat negativní dopady a snažit se adaptovat prostředí na to, aby tam nedocházelo například třeba k přehřívání bytů v rámci tropických nocí, se kterými se tady v poslední době setkáváme čím dál častěji. Získali jsme různé kontakty a povědomí o tom, jakým způsobem problematiku řeší věci klimatických změn v jiných státech. Prezentovali jsme, že taky tady máme vlastně zpracovanou nějakou adaptační strategii, kdy se přiměřeně podle finančních prostředků snažíme vlastně ji naplňovat. Jakým způsobem zde pracujeme se zelení nebo s vodou a s těmato věcma, které vlastně se velmi blízce dotýkají těch klimatických změn. V mezinárodním projektu mají své zástupce pouze dvě česká města, Mladá Boleslav a Přerov. Konference byla především jakýmsi workshopem, to znamená, že jsme společně právě s kolegy z ostatních zemí měli vytvořené nějaké pracovní skupinky, ve kterých jsme řešili konkrétní příklady konkrétních problémů. My jsme tam prezentovali protipovodňová opatření tady ve městě Přerově a celý ten systém, jak funguje. My máme informace z povodí Moravy, vidíme hladiny řeky Bečvy v různých místech, průtoky a na základě toho pak vlastně třeba povodí dokáže řídit přehrady, řídit jezy a přizpůsobovat tu situaci v tom vodním toku tak, aby se snažilo samozřejmě preventovat jakýmkoliv škodám, to znamená jak třeba rozlití té řeky. A to jsou právě ta vědecká data. A tady toto jako velmi zaujalo kolegy z Bulharska, kteří ve svém městě řešili poměrně časté problémy s bleskovými povodněmi a my jsme jim ukazovali, jaké máme to řešení u nás, což je jako velmi inspirovalo a myslím si, že z toho ještě bude možná zajímavá spolupráce. Jednou z věcí, kterou jsme prezentovali, je kolegové z Varny, z Bulharska, nám to naše hlášení, respektive Munipolis, velmi záviděli. Ptali se poměrně dost detailně na to, jak jsme k tomu přišli, jak to funguje a opravdu byli z toho nadšení a myslím si, že jsme se jim stali docela dost velkou inspirací, protože v okamžik, kdy jsme během pár minut schopni velké části města dát informace, zaraz je v nějakých těch kritických momentech opravdu nejdůležitější. Jsem moc rád, že jsem se mohl této konference zúčastnit, protože tím, že se vlastně týkala práce s vědeckými daty, tak to je přesně to, čemu já se věnuji ve svém občanském zaměstnání, kdy právě třeba na Univerzitě Palackého se zabývám i data managementem a správou vědeckých dat, odpovědnostmi s těmi daty a podobně. Takže myslím si, že tato konference byla velmi, velmi blízká mým profesním zkušenostem a myslím si, že jsem tam měl i ledacos nabídnout. Účast projektu má řadu výhod. Tím, že město Přerov přistoupilo do toho projektu Valorada, tak díky tomu vlastně má právo získat klimatická vědecká data. Města pak, když žádají o různé dotační tituly z Evropské unie, tak pochopitelně jsou nějakým způsobem hodnocení a účast tady v tomto projektu, která je ryze dobrovolná, město Přerov nic nestojí, tak nám zvyšuje kredit a vlastně tu bonitu při posuzování dalších nových žádostí.
Bližší informace jsou k dispozici na webových stránkách www.valorada-projekt.eu. Své šapito rozbil v Přerově v blízkosti parku Michalova cirkus Alex. Návštěvníci se mohou těšit na akrobaty z Afriky, španělského komika Michaela, napínavou ukázku na vysokém laně od portugalského mistra Fernanda a odvážné představení na kole smrti v podání Lukase a Marka z Brazílie. Chybět nebudou ani žongléři, klaun a zvířecí hvězdy, včetně velblouda, koní, pejska Jacka a koziček. Cirkusová představení mohou lidé v Přerově vidět ještě ve čtyřech termínech, a to ve čtvrtek 21. a v pátek 22. března od 17:30. V sobotu 23. března od 15 hodin a v neděli 24. března od 11 hodin. Ve čtvrtek 21. března v 18 hodin zahájí slavnostní vernisáž v galerii města Přerova na Horním náměstí novou expozici. Netradiční výstava nabídne takové zvláštní propojení, a sice literární tvorbu olomoucké autorky Kamily Holáskové a fotografie Jindřicha Štrajta. Jedná se o soubor, kterým ilustroval tři její povídkové knihy, a sice Mercator, Kláda a Freudova pohovka. Návštěvníci spatří Štrajtovu tvorbu v naší galerii za posledních 8 let už potřetí a myslím, že pro opravdové znalce Štrajtovy tvorby to bude unikátní v tom, že se prvně nejedná úplně prvoplánově o jeho typický sociální dokument, ale fotografie reportážní. No a za sebe dodávám, že byť tomu tak je, tak žádný autor vlastně nepopře sebe sama a i v té jeho reportáži spatřujeme opět velmi silný ten dokumentární vliv. Oba autoři, jak Kamila Holásková, tak Jindřich Štrajc, se osobně zúčastní vernisáže zítra ve čtvrtek 21. března a bude to velmi netradičně až v 18 hodin. Součástí vernisáže bude krátké autorské čtení Kamily Holáskové z jejich povídkových knih, které mají detektivní příběhy a odehrávají se převážně na Olomoucku a na Střední Hané. O hudební doprovod na vernisáži se postarají Richard Mlynář na piano a Petr Chrobák na saxofon. Výstava potrvá do 21. dubna. Nadační fond Blues nad Bečvou pořádá i letos kytarový rekord na hradbách. Bude to již 8. ročník a kytaristé i hráči na jiné strunné nástroje si už teď mohou udělat poznámku do diáře a začít cvičit skladby. Kytarový happening se uskuteční ve středu 1. května odpoledne na hradbách. Tématem rekordu budou kulatá a půlkulatá výročí, a to jak písní, tak případně jejich interpretů. Vedle tradiční skladby Hey Joe Jimiho Hendrixe zazní nádherná láska od Pavla Nováka, která rozezní parkán u příležitosti nedožitých 80. přerovského muzikanta. Kromě něj kytarový rekord připomene i 55. výročí od vzniku kultovního hudebního festivalu Woodstock, a to hitem Have You Ever Seen the Rain kapely Creedence Clearwater Revival. Dalšími skladbami budou Jako kotě si přijít, věnovaná výročí narození Jiřího Grossmana a 65. výročí založení Semaforu, Jo třešně zrály Valdemara Matušky nebo Amerika od kapely Lucie. Zájemci, kteří se chtějí rekordu účastnit, se mohou hlásit na adrese www.bluesnadbecvou.cz, kde najdou akordy, noty a tabulatory plánovaných skladeb. Pro účast na rekordu stačí nacvičit třeba jen jednu. Kinohvězda vás zve ve čtvrtek 21. března v 10 hodin dopoledne na české komediální drama Tancuj Matildo, v 18 hodin na komedii Sladký život a od 20 hodin na horor Neposkvrněná. V pátek 22. března je v 15.15 na programu Duna část druhá, v 18.15 komedie Sladký život a ve 20.15 horor Neposkvrněná. V sobotu 23. března kino uvede v 15.30 dobrodružnou komedii Vonka, v 17.45 českou komedii Matka v trapu a v 19.45 komediální thriller Panenky na útěku.
V neděli si můžete do kina zajít na Kung Fu Panda 4 od 15.30, v 17.15 je na programu drama Manželé Stodolovi a v 19.15 dobrodružné sci-fi Duna část 2. V úterý 26. března se bude od 18 hodin konat cestovatelská dia show z Islandu. Ve středu 27. března kino uvede rodinný film Gump z Medvojka od 18 hodin a v 19.45 dobrodružné sci-fi Godzilla vs. Kong Nové impérium. Fotbalisté přerovské Viktorky budou na jaře bojovat o záchranu divize E a hned v domácí premiéře je čekal jeden z klíčových bojů. Potřebovali porazit Baťov, aby se právě na svého sobotního soupeře v tabulce dotáhli. Slušně zaplněná tribuna stadionu v Sokolské ulici viděla v úvodu domácí aktivitu, kterou korunoval gólem na 1-0 povedenou střelou Martin Repček. Po změně stran však Přerov polevil a Baťov převzal iniciativu. Hosté však své šance nevyužili a tak přišlo rozhodnutí. Horák vysunul dlouhým míčem Repčeka, který ke gólu přidal i asistenci. Jeho nabídku využil Hinek Caletka a Přerov vyhrál 2-0. Zápas to byl nahoru dolů, hodně těžký. Já osobně jsem měl antibiotika, takže jsem teď nějakou dobu nebyl a bylo to pro mě docela těžké. Věřili jsme si hodně, hodně jsme se na to nabuzovali a vyšlo to a máme 3 body a jsme za to rádi, no musíme makat dál. Pořádku není. Já když jsem mu včera oznámil nebo jsem mu naznačil, že bude hrát, tak na mě koukal jak suva z nudlí, jestli to můžu říct takhle, opravdu to nečekal, ale my nejsme v situaci, kdy takový hráč může sedět na lavce. Takže jsem mu nedal na výběr a i když jsem měl zapojit do tréninku až ve čtvrtek po 3 týdnech, tak jsme ho tam prostě dali a nakonec tam vydržel 80 minut a jak říkáte, 1+1 a společně s Caletkou opravdu tam dělali věci. Pro přerovské fanoušky se jednalo o dobrou pozvánku před nedělním derby v Kozlovicích. Ty zvítězili 3-0 ve Šternberku. Viktorka se tedy bodově dotáhla na 14. Baťov. Na 13. Rýmařov ztrácí 3 body. Kozlovice jsou stále druhé, 4 body za vedoucím Stráním. Junioři HC Zubr Přerov se udrželi v boji o záchranu DHL Extraligy. V sobotu potřebovali doma porazit vedoucí tým skupiny o udržení Hradecký Mountfield. Po 2 třetinách branka nepadla, rozhodující moment utkání tak přišel v 52. minutě. Z dorážky se prosadil slovenský útočník ve službách Přerova Patrik Hyža. Brankář Petr Žurek udržel v závěru čisté konto a Zubři mohli slavit. Ale myslím si, že ve 3. třetině jsme převzali trochu víc té iniciativy a od 10. minuty té 3. třetiny jsme byli lepším týmem. Kluci se semkli, hráli obrovský, s obrovským nasazením a s hrou do těla zastavovali toho soupeře. Díky úterní výhře v Olomouci je Hradec zachráněn. O sestupujícím se rozhodne v posledních 2 kolech mezi Přerovem, Českými Budějovicemi a Olomoucí. Vele důležité utkání odehrají Zubři ve čtvrtek od 18 hodin doma s Morou. V případě 3. výhry za 3 body v řadě se Přerov posune o bod před Olomouc. A to už byla poslední informace středečního premiérového vysílání televize Přerov. Prožijte příjemný zbytek dne a v pátek se s vámi těším na viděnou.